Vítáz na Bontonu v 8.47. Radio Bonton v naší trafice. V naší trafice. Dobrý den, jedny startky a bych si měl ještě právo. Právíčko, tak to bude jedny startky plus právo, tak to je 15 Kč za právo a startky... My neprodáváme cigarety mladistvím, viď? Jo, to neprodáváme. Tak, ovšem, vy, pane, teda jste byl mladiství už to. Tak jestli teda... Když tak na vás koukám, říkám si, že vy spíš na jaře už nezasejete. Vám můžu klidně i rudý právo prodat. A jestli mě teda neprodáte startky, tak dobře, já to chápu, že tak jednu placatku vodky. Dobře. Tak já vám tady zatím prozradím, co se píše v novinách, ano? Protože vidím, že na tom nejste úplně nejlíp, tak si vezmeme tady ty zadarmo, to jsou Metro pro vás ideální. A co se píše v Metru, tady je vidět, Petře, že jsme si souzený. Povídej. Titulek pod Jónem na straně 4 je napsáno Salám, rozsudek přežije. Sleduj. Fakt jo. Dole. No fakt, že jo, Salám, rozsudek přežije. Za co jsi odsouzený? No, já teď je to se mnou nahnutý, respektive se Salámem, který se právě jmenuje Vysočina. No, to je ono, vidíš to. To jsi zase ty. Za co jsem tě zažaloval? To si přečti právě v tom Metru, jo? Jo, tam jsem se nedostal k tomu. Dobře, tak a ale bavilo mě, že Salám se rozsudek přežije. Mě jakoby budoucnost zajímá, konkrétně moje docela. Vzpomeňte si na nás, až pojedete v Metru, až si budete číst tyhle noviny. Tak, povídej. No a potom Hnusný Mubarak, což je prezident Egypta, no. Ještě tak nějak jako vyklající se. No to už tak, je podle mě abdikátor. No, omdlévá, trpí stresem a nechce brát léky. Chudák, tyhle, taky mu ublížili, viď? No počkej, až tam přiletějí doktoři od nás z Česka do Egypta, hele, ty teď nevědí, kam bych dřív šli, ty si mu vybíraj. Právě ty naši doktoři už tam byli poslaný, oni už mají ty kulomety, oni už tam pomáhají právě. No, takže na to pozor, prosím vás, v Egyptě je to ještě furt jako vře, takže si tam nedomluvejte zatím nic, to ještě je brzo na to asi. A jak to vypadá v Egyptě, tak to vám prozradí Deník Právo i s velice takovou emotivní fotkou hnedka na titulní stránce. Ukaž, jak vypadá ta emotivní fotka, ukaž tady to. Emotivní, takhle jo, jak to tam hoří, to je, no, to není hezký. Tak to se podívejte.